Krásné ráno, kamarádi. No a já odjíždím. Odjíždím na vyšetření a uvidíme, děj se vůle boží. Tak teď se hlavně z té Antarktidy dostat. To jsou. Já za chvilku skončí ta dopravka, ty vole, to pak je to. To by člověk, že si si půjdu, možný advent, ale už mají stromeček tam vezou, nahoře, v levém horním rohu, už někde jako byli. No jo, mají to i s dekorací. Mají to i s dekorací, jako já bych řekl, jako ty typický advent. Vánoční. No ale teda tohle, to byla prasárna teda. Ach jo. Plzeňská dopravka, ta perlí. Počkej, on to bude perlit dál. No, kdyby se neperli, my za ní. Merry Christmas. Merry Christmas. Dopravka vám přeje hezký Vánoce, voházej to auto solanou. Trošku švenkuju. Asi jsem měl punč. Měl jsem punč, já i instruktor autoškoly. My si dali punč, to je vole. My jedem ze široka, no tak to je dobrý. My jedem ze široka, my jsme opravdu talenti. Jak tohle to někdo může učit? Toho bych vysadil hned na první hrušce. A ono to jede se mnou na obchvat, no to bude Bžuhunda, to bude Bžuhunda, to bude Bžuhunda, to bude Bžuhunda, Karlovarská 59 dopravka, to je Bžuhunda, to je Bžuhunda. Já bych řekl, tam jede u Hyundai, ale to nemůžu říct. Tomu rapli nervy, tak to je strast od svoku, ty vole. Třeba tohle, to je komentovaná prohlídka, to je Ježišmarja, padají nám ledy, tajou nám, tak už se povolili. To budeš nám bombardovat tím ledem, dopravko? Rozsekej nám okna. Neučíte se náhodou, že máte ty ledy do prdele z toho sundavat? Neučí. Ale nezareaguj ani na probliknutí, jo, ty jsou vysloveně zabraný do své kreativní jízdy. Ano, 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 ano. Ježišmarja, on to nemá ani umetený. No to je kreativec, to je kreativec. No, tak. Už to nebude tak široko, přátelé, to je komentovaná jízda, to vysloveně, to nemá chybu. Já jenom čekám, kdy spadne ještě ten horní led, ten zbytek, protože to je od něj dál. Ale on to ještě visí, jo. A to je takový velký kus ledu, tak to když spadne, tak má někdo jackpot. Doufám, že to nebude Ševčík. Když Vašík mi to přál, tak se mu se nesplní. Ty vole, on jede normálně přes tu policí čáru, to je, co to tam jede, tyjo. Co to tam máte za intelektuála, ty dopravce? Dvě plný čáry jede jedním kolem kýlem a prostě v protisměru. No to je teda, no. Tak na to úzkému si to chce vidět, kolik těch aut nahrne ty směru. Kde je se, kam jde? Zkladní plná čára a jede tuplá kama přes tu plnou čáru. Přes tu plnou plnou čáru, to je jako nejlepší. A teď ještě máte pozůstatky, že to vlastně přerušované, ale prostě ten jede vysloveně jako... Já budu radši od něj dát, je hrozně nebezpečný. Tak, kdo uhne? Autobus nebo dopravka plzeňská? On to ostane skoro o zrcátko, ale jinak to je dobrý.
nedepsal ty krajnice, to je sice hezky, ale v praxi je to úplně nepraktický tady. Ej, jo, no to je na to, to je showman. Showman, tenhle řidič bude showman. Tenhle řidič bude showman. Ten bude Spartesu bourat. Pane policisto, řidičák nesu, já budu bourat, celý se třesu. Já jedu taky tam, mám to s tou krásnou dopravkou, takovej luxus já dneska mám. Tak zatočí už on s tou kravkou. Tyjo, Iveko je veliký, zatáčka utíká, nechte mě divoce snít. Stromečky nahoře, mažu se tvarohem, no pane bože, on už jede v protisměru. No co tohle to je za blba? Ještě větší blb tam s ním sedí. Teď rozšíří ty svodidla, abyste sem tři takový vešli. To je ale blbec. Patří asi do Lověny. Mám ho hrozně rád. Otoč a jeď jinam. Na tebe nehemám, na tebe nehemám, na tebe nemám dál. Na tebe nehemám, na tebe nehemám, na tebe nehemám, na tebe to taky nemám. Takže zařadím se za blba a jedeme dále, budeme za chvilku trhat zelí, jestli pojedu přes ten kružák rovně, uklidím tam betonový zelí, já to tak hezky hýmám, já si tak do Křimic jedu, tam je ostrůvek, ten si asi vezmu, čes sebou ta haky vemu. Jsme lidé Čehezy, dopravka postrčí, to jsme tak přátelé. Pojďme se vesele, bohourat svelečně, budem vesel. Namlátíme si prdele. Ale on jede jak Chiron, ledy z něj vesele padaj. Dárečky nám dává, asi nás mají rádi. Jo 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 jo. Jedeme v protisměru. No tak to se nemyslí vážně, ne? To si je... Kdo mi zaplatí, kdo to mi tí do prčic? Co tady házíš jak dobytek? Kochápu, učili jsme se všichni. A co je moc, to je moc. Sedačky, hele, on za chvilku pere v tom tramovém pásu bývalým. Já to zvládne, já ti věřím, dopravko, ty to dáš. Tak bych to chtěl rovně, možná, že roztočí to zelí, přátelé, že už mi roztočím zelí. Neudělá nám radost, neudělá, ne, proč je vodní dál, ten je nebezpečný sám o sobě. Kam pas s tím zase ta dopravka jede. Takhle řídí auta dopravní školy. To je katastrofa. Tuto dostane řidičák od dopravní školy, tak pak se nedivte, že ty nákladňáci bourají, že to vzniká tuto. Oh, řada z vás si možná pokládala otázku, proč se neodbočil tam vlevo. Protože se tu blbě odbočuje, tak jsem se otočil na zelí. Ale vyfál jsem dopravku, to byla rarita, toho byla slast. Tak by se fakt využil kružák, protože tady vlastně se to učit doleva. Tak ono jak odplzně, tak odkřímy se jde prostě štrudl aut, tak opravdu je lepší to objec přes to zelenářský náměstí. Jo. No, potom pokračovat dál. Stůj tam, ty tam stůj tam, já ti říkám stůj tam, vůbec mi tam nikam nelez. A studenti nám jdou po přechodu. Kdo to přejede, krtky. No tak hybni tou prdelí. No stojí. No, tak co? No ty jsi dobrý. Tak máme, přátelé, lehčí změnu plánu. Volali mi z nemocnice, že dnešní zákrok je odložen na příští týden. Hejte se, na jednu stranu jsem se netěšil, bál jsem se. Na druhou stranu zase člověk se bude o ten týden bát díl. A bude to bolet zase o ten týden díl, ta velká bolest. No ale co se dá dělat, prostě se to posunulo. Zůstal mi čas, zůstal mi všechno, akorát o týden. Takže až příští úterý budu na tom PRT, což
na jednu stranu zklamaný, na jednu stranu jsem takovej, já mám ani nevím, co jsou to myslet, hele, chápu to, chápu všechno, že stávky jsou prostě komplikace ve zdravotnictví, to všechno pochopím, kde se za 30 let zdravotnictví se to nic neudělalo, já to docela i chápu v tuto pohledu, takže ještě ten o týden, tak prostě změna plánu. Takže my se teď budeme přesouvat, ještě si jdu vyzvednout ke známém. Brácha mi posílal z Brna kalendář, takže já si ho teď budeme vyzvednout, no a uvidíme, jak co a dál, takže se půjdeme domů. Takže jsme se tak trošku projeli, ale naplet pán Bůh, že nám dali vědět včas, že jsme se ještě stačili otočit tady ve městě, že to není taková tragédie. No, já se stěžovat nemůžu. Když se vrátím k tomu zdravotnictví, k těm předčasovým hodinám, tak si říkal, že i chápu, že se za 30 let nic neudělal, přátelé, já jsem vlastně byl od roku 2004 taky ze zdravotnictví a celý život nám říkali, ještě držte rok, dva, tři a pak budete jít za smetanu. No a přátelé, moc jako tu smetanu hledíš v roce 23. A je tam jedna věc, že máte tabulkové hodiny a abyste se uživili, tak musíte dělat přesčasy povinný. To je ne, že se berete dobrovolně. Takže odděláte za ten měsíc 300 až 400 hodin. Běžný člověk za měsíc udělá 136,5 hodin po přísném provozu. Zdravotník udělá 300 až 400, někdy až 500 hodin, což je docela velký záhul. A ten plat zase není adekvátní k tomu, co odděláte. Protože to nejste placen za hodinu, ale jste placen takovou nějakou koeficientní tabulku. Až pracoval, tak za mě pro sestru bylo 450 Kč za 16 hodin, celých 24 hodin bylo jednorázový příplatek, 500 do sobotu a za neděli 40 hodin 2000 Kč. Takže žádný vývar. No a pak jste zase měli svoji práce, že jsem zase točil furt dokola. Jelikož se posunuli vlastně ty narozeniny, protože jsem měl být na PRTCT, tak vlastně se moc ta oslava nedělala. Oslava se posunula a 14 dní. Takže budeme se 14 dní díl. Nicméně Mikuláš v Kuňovicích nechodil, což mě jako docela zklamalo. Ale asi ti by tě zajímalo, jestli jsem nějaký dárky měl. Tak, jelikož určitý dárky teprve jsou na cestě v poště, tak, jak jde mi nel, ale určitý dárky jsem dostal. To jsou ty dárky. Tak jsem dostal volnou svíčku, to dostala Šárka, pak jsem dostal, přátelé, tyhle ty dvě bejkoviny. Určitě mě zajímalo, co na nich je. Jenomže, než se rozbalíme, tak jsem ještě dostal ponítko.
to samý dostal junior. No a vás by zajímalo, tuty, hele, ty asi rozbalat nebo ty prají také ty boxerky. A tuty nejsou bílý, jenom jak si myslíte, ty byly na zakázku a mám z nich hroznou radost. Přátelé, já jsem si od toho strčil, tak přátelé, já mám boxerky s pražským metrem. Teď vidíte krásně 80 na 71, všechny tři linky metra a kompletně mapu metra. Tak to vypadá na mě, podívej se. Linka metra, 81 na 71, tři linky metra. No, není to paráda, tak já mám konečně metro boxerky. No, docela mi dobře sedí, člověk nemá pocit, že, něco, že by na sobě něco měl. No, ukončíte výstup v nástup, trenky se otvírají, příští stanice. Takhle vypadaly přesně moje narozeniny. Takhle zmatem, pomatem, no ale o něco lepší. Aspoň jsem byl doma. Jo? Protože minulý narozky jsem byl na operačním sále, přeminulý taky. Tentokrát se mi posunulo takováhle věc o jeden týden. Na jednu stranu ještě vám to zopakuju jednou. Jsem rád, že jsem byl doma. Červem, že nejsou chlebíčky, ty se udělají na 14 dní. Červem, že nejsou určitý věci. To jste malý. Ale na druhou stranu, aspoň mi to nebolelo a mohl jsem už mít trošku klid. No, ale dokážu pochopit i ty zdravotníky, že prostě to má určitou kulisu, jako zdravotník je první chápu. Takže se mějte moc krásně, já se s vámi loučím a ahoj Lukáši, čau.